Čau se Šprejka a dneska tady je další pokračování ze hry Dog Life Simulator. Ta hra se vám natolik líbila, že jste evidentně chtěli fakt jako velký pokračování, tak jsem se rozhodl, že prostě proč ne, jako natočíme si další pokračování z tohohle simulátoru. Já jsem fakt strašně zvědavej, co tady budeme mít tenhle ten jakoby, no ty další levely, jakoby já jsem chtěl říct, že ten ročník v podstatě, protože už máme, koukám, že 3 roky a 6 měsíců. Je to docela zajímavý, protože já mám takový dojem, že my jsme prostě minulých díle jako byly méně jako, ale to je jedno, řešit to nebudu, prostě takhle se mi to automaticky načetlo, zpátky stejně nemůžu. Zároveň teda jakoby mě se tady jako přibyly teda další 4 měsíce, což je fajn a zároveň si můžeme i upravit zase něco tady, koukám, že moc to upravit asi nepůjde, protože máme 200 a no. Všechno stojí hromadu peněz. Zároveň koukám, že tady máme i nějaký novinky. Máme tady nahoře vlevo takovýto ďáblíka a zároveň tady andílka. Což evidentně značí, že když se potom budeme rozhodovat mezi nějakou ďábelskou věcí a nějakou andělskou věcí, tak nám k tomu přibude bod a vlastně za to získáme nějaký dárečky, což bylo docela taky fajn. To nevím, jestli byl nějaký update, že se mi to updatenulo, ale je to možný. No nic, ale pojďme se do toho vrhnout, lidi, pokud byste chtěli pokračování zase tady z tohohle krásného života psa a mě jako pánička. Tak samozřejmě hoďte like, jako vždycky, můžete když tak by the way videjko sdílet, budu se to strašně moc rád. Napište mi když tak do komentářů, co se vám zatím jako asi nejvíc líbí z té minisérky a jdem se to vrhnout. No a Miunka tamhle taky hezky prostě spinká. Teďko jak jsem řekl její jméno, tak najednou otevřela oči. No nic, jdeme teda na to, dám teda play a pojďme teda na nějaký první level. Oh, počkej, oni si pořídili ještě jednoho pejska? To si děláš legraci. Wow, a počkej, my zrovna si máme teď rozhodovat nad tím, jako jestli budeme teda na něj zlí, nebo jestli na něj budeme hodný, na tohohle našeho kamaráda. OK, uděláme to jednoduše, budeme na něj hodný, jo, protože přece jenom tohoto je život právě hodního pejska. Přece, jak jsem právě říkal minule, že prostě chci teď dělat jako hodnýho psa a potom pokud až nám teda jako ten pes umře, tak bych chtěl udělat to, že bychom udělali právě pořádnýho, pekelnýho, zlýho psa. Že je super, že máme teda jako novýho kámoše, je docela zajímavý, že jo, teda jako neustále teda tady chodíme teda jako sami. Já jsem teda jako, že očekával, že tady třeba budeme mít už toho kámoše vedle sebe. Takže jako paráda, jako já jsem spokojený. Pojďme už rovnou další 3 měsíce, jo, celkem docela zírám, no. Dobře, no, dobře, hele, už máme 3 roky, 9 měsíců, pojďme teda asi pokračovat dál, i když koukám, co je sakra tohleto, to je, že uvidíme, jakoby, co jsme všechno udělali a podobně, jak jsme se rozhodovali a všechno, ale tak to je dobrý, že to takhle vidíte, a zároveň kolik je tady teda levelů, kámo, těch levelů, no to si ze mě děláš legraci, to se budeme rozhodovat ještě hodně dlouho, no dobré, pojďme se pokračovat dál, ne, oni ho mají radši než mě. To si děláš legraci. Víš je to? Ten náš pejsek začíná být docela dost naštvaný, že jako prostě se ho všímají daleko víc než nás. No jelikož nemůžeme dát tady ty dvě reklamy, bohužel, tak prostě budeme se s nima teda jako taky nějak jako mazlit. Pojďme ho vystrčit, hele. Vyskoč tam, vyskoč k ním a prostě mazli se. Yes. Yes, je to v pohodě, taky mě tady mají hezký mazlej, no rozumíme si, je to fakt paráda, získali jsme dalších 150. Bál toho, ty kráso, že mě normálně nahraděj, na féra, bál jsem se, že mě nahraděj, ale je to v pohodě, je to lidi v pohodě, by the way teďko koukám, že už budou mít 4 roky, jako vážně, vážně by jsou už lidi 4 roky? To je šílený, ale pojďme si upgradeovat samozřejmě náš kennel. Takže, co si upgradeujeme, mám teda 500, tak co bychom upgradeovali ten baráček? OK, čekal jsem, že by to byl nějaký větší upgrade, ale no, bohužel nic s němečkou udělat nejde. Tak jo, pojďme se kouknout na level. Jsou tady Vánoce! Nice! O což já si budu muset teda vybrat svůj dárek, tak jo, tak abych vzal třeba tenhle, díky to ve finále úplně kompletně jedno. Schválně, co v tom dárku teda bude. On to teda otevře. Jako vážně jsem dostal nový peníšek? Byl by dobrý, kdyby ten peníšek se mi dal právě i do té mojí lokace, což by bylo jako velmi skvělý. Jinak teda koukám, že jsem dostal jako bonus 100 kostiček za to, že jsme teda hodní pejsci. Takže velmi nádherné. Tak jo, super. Pojďme se teda ale teďko vrhnout zase na další level. Máme teda další 3 měsíce a uvidíme, co to bude tentokrát. Takže táta odchází, asi nejspíš jde do práce, předpokládám. Co jinýho, nevím. Zavřela jsou dveře? Ne, on nechá dveře otevřený. No tak budeme hodný asi, co? Jako samozřejmě můžu jít ven, jo. Můžu být zlej a můžu jít ven, ale ne, já budu hodnej a zavřeme dveře. Jako správný pejsek, aby když tak ten náš malý bráška neutekl, jo. Nechceme, aby utekl. Kdo by to sakra chtěl, jako prostě, sice jo, bere nám všechnu naší pozornost, ale ne, prostě nikdo nechce malinkatý štěňátko, aby se toulelo někde na ulici, nikdo to nechce. Dobré, další 3 měsíce, pojďme dál, 4 roky a 6 měsíců, nádhera, a pojďme teda na další level. Tak, co to bude tentokrát? Čau, táto. Mám se teda otočit doleva, jo? Jo, on mi dává nějaký nový pokyny, jasně. Mám vyskočit, o, pěkně. Jasně, co ještě dál? Mám si lehnout, jo? Pěkně to, jak mi je takhle leží. Pěkně. Takže jsme ho poslechli a jo, je táta náš rád a je to v pohodě. Tak skvělý, jsem rád, že jsme to takhle úplně v pohodě zvládli. No dobré, pojďme pokračovat dál, já se teda dostanu samozřejmě na další level, na další 3 měsíce. By the way, za chvilku už nám bude 5 let. Ty krásou, ty roky TIP jedou jak svin, to je strašně šílený. Dobrý, ale pojďme se ještě upgradeovat náš kennel. Další upgrade kennelu je teda, koukám, ne za reklamu, to je docela na prd. Tak play area. OK, já bych chtěl vidět našeho psa, jak potom o tom skáče. Jako fakt, ale to fakt jako by bylo fakt dost divný, no. Dobré, pojďme na to, dáme play. Co? VTF. Co to je za chlupáče? Prej, jestli náhodou nechce jít na rande, a on že chce jít na rande. Proč? Já nechci na rande s takovýmhle chlupáčem. Dobře, no, takže co teda bude za to rande? Dáme si buď piknik, nebo candlelight dinner. OK, počkej, piknik by mohl být celkem zajímavá varianta, ale candlelight dinner mi připomíná takovou tu krásnou pohádku Lady a Tramp, pokud to znáte. Takže já bych dal candlelight dinner. Na to jsem fakt strašně zvědavej, protože jestli to bude dělaný do toho stylu jako Lady a Tramp, tak to bude vážně super. Pojďme se schválně to. No, nejde to úplně totálně ono, ale bylo by super, kdyby to tak bylo, no, je to škoda. Išmarec, to... Moc jsem teďko nepochopil, co to znamenalo, jakože on najednou z ničeho nic si toho všiml, jak to takhle jako žere. A najednou se prostě jako vyděsil, ale OK. Řešit to asi jako radši nebudu. Tak jo, lidi, chystáme se teda do 5. roku, vidíte před sebou, už mám krásně další 3 měsíce, takže 5. rok je tady. Skvělý, budeme mít narosky a jo, teď jsem teda reálně zvědavý, co se sakra bude dít. Ne. Bude fakt to rande vyšlo. Ono to rande vyšlo. Ne. Jako vážně nějaký dobrman mi ji chce ukrást? Ne, my se budeme rvát. No. To si děláš legraci, že dej už dát maximálně walk away bez reklamy, jo. Ne. To ne, kámo. To fakt ne. Já potřebuji dát, že defend your girl, ale nemám tady prostě dostupnou reklamu, takže já to vidím jinak. Já si asi restartuju hru, abych tady měl reklamy. A budu jí prostě ochraňovat. Toto prostě já nedovolím. Tak ukáž, kámo, co se schválečku teda bude dít. Počkej, já možná praštím, nebo jak to bude? Počkej, tak pojď na červenou. Pěkně, hezky jedničku jsem mu dal, kámo. Nice. Ježiš, a naše láska je teďko nekonečná, kámo. Naše láska je nekonečná. Mrkneme se teda na další misi, na další úkol, na další level. Já nevím, jak to mám jako jinak říct, prostě všechny možné způsoby jsem tady řekl. 5 let a 6 měsíců, takže pojďme se na to mrknout. OK, máme asi sledovat teda míček, jestli míček je ve prostředku. No, teď je tady, jasně, teď je tady vpravo. Teď je ve prostřed. Aha, stále ve prostřed, takže choose the cup. Ve prostřed. Budem chytrý pejsek. Ano, prostě náš pejsek je ten nejchytřejší na světě, jednoduše, a to jsem já, no. To? Ale jako dobrý, jako musím říct, že jako zatím sám to teda vede krásně, získali jsme další reward. A já jsem zvědavý, co vlastně získáme, pokud teda uděláme kompletně tady ten bar nahoře s tím, že jsme teda ten nejhodnější, jo. Na to jsem celkem docela zvědavý, co se nám teda jako stane. Máme jako by the way 5. rok a 9 měsíců, takže co to tentokrát bude? Ne. You are invited to a... No, na co? Dog show? Ježišmarja. My si vážně, momentáčko, máme vybrat kostým, za koho teda půjdeme na nějaký jako maškarní ples. Tak buď půjdeme za lva, Což by bylo celkem přesvědčivá jakoby věc, protože máme tohohle psa, tak jim tohoto si dáme na sebe a je to hotový. Nebo budeme Supermanem a na to potřebujeme reklamu, ale Superman by byl taky dobrý, ale je to škoda. A nebo budeme ďábel, což by bylo teda to, že bychom získali teda ďáblíka, což se mi teda jako nechce, sorry, ďáblíka, když tak berem příště. OK, takže Lion kostým, ježišmarja. Kámo, ale jako vypadám jako přesvědčivý lev. Fakt, že jo? Přesvědčivej lev, no, neumím mluvit, bože zas. To se podařilo, vypadá to dobře. Dobře, takže vidím to na poslední level lidi asi, doufám, že vám to jako nevadí, protože budeme tady mít ten 6. rok, tak aby jsme ho nějak teda jako završili. A hlavně bychom teda dodělali aspoň toho andílka, takže pojďme se ještě upgrade toho Kenlu. Za 750 jsme si mohli upgradeovat baráček. Kámo, no tak to je cool, to je velmi dobré. Dobře, a dáme play. Tak schválně, co to tam... Ano. Naše randíčko pokračuje. Let's go and have some fun. Ano, přesně tak. Pojďme někam a užijeme si spolu zábavu. Prosím. Jak jakože mám pojmenovat své dítě? My máme spolu dítě, nebo co? No dobře, asi ono. Tak co tam napíšem? Tak bude se jmenovat... Je to naše dítě, bude to mi já prostě, jo, dáme Dan. Nevím, co se teďko nahoře jako nastavilo, jo. To trošku jako nechápu. Ale jako level máme za sebou, my jsme tady toto nahoře se mi teda nějak jako tady podělalo, nevím, co to sakra jako je. No dobrý, už se mi to teda udělalo v pohodě a vidíte sami, že nahoře si můžeme něco claimovat, takže pojďme to claimnout. Oh, outfit se mi dal? Kámo, ne, o cože... Já to nemůžu claimnout, protože nebudu mít reklamu, to si ze mě dáš legraci. To je na prd. No nic, já bych to viděl asi na to, že bychom to lidi dneska ukončili, že do dalšího levelu tu chvíli nepůjdeme. Tenhle ten level bychom si zahráli příště zase. A pokud byste chtěli prostě pokračování, jo, tak to tam napište, jo. Napište to tam, jsem fakt na to zvědavej. Hele, uvidíme se příště, když tak nějaký pokračování nebo něčeho jiného a zatím čus.